hranatý blinkry, který by se údajně měly před srážkou s chodcem jako schovat. To myslím, že by se měl spíš schovat ten chodec. Výhoda toho Gčka je, že si podle mě fakt s tím můžeš úplně jezdit jak chceš. Po městě v tom sportu to žere i lidi u cesty. Budeš velký jako štamgast na té pumpě. Všechny cesty končí na pumpě, no. Ahoj, tak já tě vítám u dalšího videa. Tentokrát jsem měl tu možnost na pár týdnů si vyzkoušet tenhle ten G-Wagen, takže si k tomu společně něco řekneme. Protože GLCčko už nějaký pátek mám, teďka to budou 4 roky vlastně od koupy, no tak začal jsem trošku jako přemýšlet, co by mohlo být dalšího jako náhrada místo něj. A byla tam tahle alternativa, která je asi jako jediná doma okecatelná. Naštěstí jsem měl to štěstí, že jsem si to teda mohl půjčit na pár týdnů a zkusit ten každodenní provoz, jak se s tím autem funguje, co to umí, neumí, jestli to je fakt tak zbytečný, jak všichni říkají, a nebo jestli to budu milovat. Jak už jste si mohli všimnout, tak je to Gčko. Pod kapotou je 8válec, který je z divize AMG. Je to 4-litrový biturbo benzínový o výkonu 420 koní. Má to 9stupňovou převodovku. Rozdíl oproti 6.3, tak nemá to ten zadní stabilizátor, takže je to taky trošku jako ukejvaný. A už to prošlo plno změnama oproti tomu předchozímu modelu. Je to trošku větší. Já tuším, že to je i o nějakých 12 cm širší ten interiér, ale přece jenom je tam pár věcí, které prostě jsou pro to Gčko ikonický, které tam zůstaly od začátku, jako je tadyhle tenhle ten plastík, větrání karoserie, jsou tam tyhle plastové kliky, které nemají keyless, no a takhle prostě vypadají zámky, které nejsou schované a takhle se s tím prostě takhle se to jako běžně úplně zavřít nedá, no. Takže kamkoliv přijedeš, vystoupíš, všichni koukají na to, jak s tím jenom mlátíš. Hodíme si tady testovací jízdu, klasika směrem na Telnici nahoru, řeknu nějaký požitky a zážitky. Jako první cestu, co my jsme s tím jeli, tak jsme s tím jeli ze Slovenska, protože tam vlastně jsem si auto půjčil a
potřeboval jsem vědět takový, jak jsem říkal, takový ten každodenní provoz. Hlavně jestli se do toho vejdem, za kolik to pojede, jestli nás to sežere, jestli je to komfortní, nebo jestli se s tím jako nedá jet na dálnici tak, jak všichni tvrdí, jako že to je jako úplně nic moc. A jako zatím pocity jsou z toho jako dobrý a asi jako mě to hodně baví, no. Jak moc hodně tě to baví? Asi tak moc, že jako v tom komfortě moc nejezdím, bude to většinou přeplý do sportu a jako hodně se s tím masíru, no. Je to jako úplně něco jiného. Asi bych řekl, že to je jako úplně i mimo jako SUV, že v podstatě jako to, co já mám, třeba to GLCčko, tak to je taky jako polo SUVčko, že to není nic velkého, to v podstatě taky zvedlý Cčko a tady je hlavně jako ten motor, no. Prostě ten 8válec je skvělej, no. Že jako V6 dobrý, V43 jako GLCčko dobrý, ale jako se kterým jsem jako fakt nadmíru spokojený, ale není to G-Wagon, no. Jako na to, že to je normálně krabice na rámu, tak nechápu, jak to prostě žehlí tu cestu, jak to drží. No, kolikrát to vypadá, jak když se to má vyklopí, jak kdyby to mělo jít lehnout na boudu. Ale prostě vždycky nějak jako z té zatáčky to jako vyjede, no. Jinak co se týče toho interiéru, tak v podstatě je to takový jak malý S-ko. Tady akorát ta konfigurace trošku jiná, protože předchozí majitel si tam nakonfiguroval ty budíky, že to nemá celý ten displej. Je to prostě není celá velká televize, což jako za mě trošku jako škoda, ale jako na ty budíky to nejezdí. Někomu se to líbí, plno lidem, jako co mi psali na Instagramu, tak jako, že spíš je to hezčí, než kdyby tady byla televize. Jo, že se to k tomu jako hodí, protože tadyhle dole jsou i hodiny, tak jak když jsem měl Ečko, tak tady jsou hodiny. A jako baví mě ta kombinace toho prostě tmavého dřeva, který je jako fakt dřevo s tou čokoládovou kůží, no. Protože doteď jsem měl vždycky všechno jenom černý. A tohle je aspoň jako trošku změna, no. Hlavně na tom nejsou vidět vůbec žádný otisky, je to jako hezky udržovatelný a je tady takový to typický marlo do toho terénu, no. I když jako pro mě to vyloženě jako spíš městský auto, no. 420 koní to má, 9stupňovou převodovku a celkově je to prostě taky jako ta 500, není to tak ostrý, jak ta 6.3, nebo jak prostě to GLCčko, kde je fakt jako to auto taky jako tuhý, sportovní, ta převodovka trošku jako kope, tadyhle je to celkově taky kultivovaný prostě a je to prostě pohodlný, no, komfortní, krásně to žehlí tu cestu. No, ten podvozek teda není vzduchovej, nemá to Airmatic, má to normálně klasický pružiny s tlumičema, ale jako i tak je to hodně komfortní. Myslím si, že na tom vzduchu jako by to pak asi plavalo, no. Nebo jestli jak se to furt kejve, jestli by se to nestačilo jako dofukovat, těžko říct. Asi jako nad rámec výbavy, co tohle auto má, jako na co jsem si jako hodně rychle zvyknul, tak má to dofuky sedaček. To jako ocenějí spíš jako, myslím si, menší lidi v těch sedačkách, že to prostě nevyhodí z toho, že vás to furt jako drží ta sedačka, že se to pořád dofukuje ty boky. Má to i vlastně, to sedadlo se dá přifouknout a odfouknout podle potřeby, prostě přizpůsobit se. Dá se tady nastavit bederní opěrka, to má přes ten infotainment, že to nemá čudlík žádnej. Paměťové sedačky jsou asi standard a má to masáže, takže můžeš si tady pustit horký kameny, za který budeš mít možná tak kaštany. Panoramu to nemá, má to šíbr, který jako úplně neotvírám, protože na svém mám panoramu 4 roky a v životě jsem ji neměl otevřenou, snad ani staženou. Takže to jsou věci, jako, co úplně jako nepotřebuju. Ale prostě líbí se mi ten poset, no, tady. Když člověk si tady sedne do toho, sedíte jak v kamionu. To okno je úplně jako rovný, zevnitř. Zvenku jako vypadá rovně, ale ne úplně tak, jak tady, když člověk tady sedí. A jako ten nadhled, no, je dobrý. Málo kdo prostě na té cestě je vyšší, větší, hranatější, možná tak autobus už jenom. Ale
Teďka ta cesta taky není jako nic moc, taky uhoupavý, ale prostě krásně to drží. Otázka je, jak se to pak třeba chová s nějakýma 24 na krátkých pružinách, protože ta myšlenka už tady taky proběhla. Takže jako offroadový auto jako pro mě asi offroadový nebude, ale pokud jako já bych s tím měl jezdit, tak samozřejmě by to neskončilo asi v takovémhle stavu. Ale tím, že to je ten nový model, který je vlastně zvětšený, ten interiér je širší, větší, v podstatě tady jsou prostě tadyhle ty sedačky jak skoro z SK, tak já si myslím, že ten má dělaný prostě městský auto. My co jsme s tím jeli po té D1, nějakých těch 400 kiláků, tak jako překvapilo mě, že v tom komfortu a v tom eku to jede jak naftový auto, že prostě člověk o té V8 ani neví. Jelo to za nějakých 14-15 litrů prostě na pohodu, ale třeba od těch 160 už to bylo takový, jako fakt to byl fičák, jo. Že prostě pak člověk pozná na té dálnici, že fakt je to hranatý, že to nemá prostě aerodynamiku žádnou. Prostě radši, že ho tam lítají na skle, nejsou schovaný pod kapotou a hranatý blinkry, který by se údajně měly před srážkou s chodcem jako schovat, jo. Ale to myslím, že by se měl spíš schovat ten chodec nejdřív, protože tohle, když někoho s tím trefí, tak mu to rozdrtí pánev. Výhoda toho Gčka je, že si podle mě fakt s tím můžeš úplně jezdit jak chceš. Můžeš si stoupnout kam chceš, všichni tě pustí, nikdo tě nevybliká, nikdo tě nevytroubí. S tím můžeš jezdit jak úplný debil. Jako po městě v tom sportu to žere i lidi u cesty. Takže jako budeš velký jako štamgast na té pumpě. A nevím jako úplně... Kolik máme dojezd? Dojezd tam je teďka 80, samozřejmě na rezervu. Tam pípla. No a nevím, jestli úplně je dobrý teda. Jako, že když člověk samozřejmě vytáhne GTR-ko, vytáhne Evo do města, tak prostě je smířený s tím, že na to každý čumí, každý to fotí, natáčí, kamkoliv to zaparkuje, nechá, tak prostě k tomu ty lidi přijdou, zeptají se, podívají se, ale úplně nevím, jako jestli je dobrý mít prostě daily auto, za kterým se jako otáčí půl města a každý ví, jako, že si jel domů, nebo že si jel někam něco zařídit, nebo že si jel nakoupit do Verimexu tamhle, jo. Spíš tě fakt jako lidi budou potkávat i u té pumpy často. A já to vezmu tady rovně. Tam je hezká ta rovinka. Jinak jako my to v terénu moc zkoušet nebudeme. Má to 3 režimy nastavení diferáků, přední, středový, zadní. A jinak jako nikde to moc trápit jako asi v kopcích nebudem. Všechny cesty končí na pumpě, no. Takže jdem to dokrmit. A jinak jako nějaký zhodnocení, jestli jo nebo ne, těch věcí, které tam jako je špatně, jako, nebo jinak je víc. Takže jako je to velký, je to hranatý, nemá to keyless, má to plastové kliky, člověk s tím furt musí třískat, je to užraný. Je to taky moc jako asi extravagantní celý, ale jako ve výsledku to jako asi člověk chce a potřebuje. Takže jako buď to miluješ, nebo to nenávidíš, no. A jako mě teda jako přirost hodně k srdíčku. Takže za mě jo.